Ministr zdravotnictví Jan Blatný navštívil nemocnici v Chebu, aby sám posoudil vážnost tamní situace, kdy několik zdrojů upozornilo na kritický stav nemocnice. Ministr měl rozhodnout, zdali Česká republika přijme pomoc od sousedního Německa s převozem a péčí o pacienty ve vážném koronavirovém stavu. To ale odmítl. Trvá na tom, že si Česká republika stále může pomoci sama. Míní, že by se převoz týkal několika desítek pacientů, což by nevyřešilo situaci. V České republice jako celku je zatím stále uspokojivé množství lůžek intenzivní péče i lůžek standardní péče. Děláme všechno pro to, abychom sehnali 3 lékaře s atestací z interny, kteří budou schopni pomoci této nemocnici. Dále ministr přislíbil kriticky přetížené nemocnici posílení převozů pacientů do jiných nemocnic. Letecké převozy budou nově možné i v noci. Hejtman Karlovarského kraje Petr Kulhánek přiznal, že co se týče spolupráce s Německem, mají na tuto věc s ministrem Blatným odlišné pohledy. V momentě, kdy je Cheb na hranicích s Německem, jsme součástí jednotného evropského prostoru. Mám za to, že pokud jde o lidské zdraví anebo záchranu lidských životů, hranice by neměla v dnešní době sehrávat vůbec žádnou roli. Pokud by systém, který je dnes nastaven v rámci národních kapacit, jakkoliv kolaboval, takže se vrátí do módu aktivace ta spolupráce s německou stranou. Vedení kraje rozhodlo o pracovní povinnosti pro selektovaný okruh zdravotních sester, především z lázeňského prostředí a zařízení, které v současnosti nefungují. Kraj tak očekává pomoc od 70 dalších zdravotních sester. Z Chebu Michaela Adámková, Televize ZAK.